Exekuce jsou problém, protože se to týká spousty lidí, ať už přímo lidí, kteří mají ty exekuce na sobě, anebo třeba rodinných příslušníků, který se to týká nepřímo. Odhaduje se, že to je kolem 2,5 milionu lidí, takže já se vůbec nedivím, že to je ve společnosti velmi diskutované téma. Dostat se z té dluhové pasti je absolutně nemožný. Neustále jsou tam nějaké exekuce, neustále to skáče na plat a člověk nemá potom na základní vyžití. Na jedné straně exekutoři požívají nástrojů veřejné moci, na druhé straně jsou vystaveni konkurenčnímu tlaku. To samozřejmě vede k tomu, že ty nástroje jsou často zneužívány, exekutoři se pohybují na hraně zákona, aby získali konkurenční výhodu. My v tom nemáme žádný pořádek a žádný systém a neustále, i když má člověk několik těch exekucí najednou, tak vás můžou všechny ty společnosti napadnout vzájemně a to je pro člověka absolutně likvidační. Piráti proto navrhují takzvanou teritorialitu těch exekutorů nebo místní příslušnost a to znamená, že každý dlužník bude mít jenom jednoho svého exekutora, ideálně v místě bydliště, aby ten exekutor měl přehled o tom, co ten člověk jako má za dluhy a jaká je ta jeho celá situace. Náš návrh zároveň pomůže i malým věřitelům, typickým matkám, samoživitelkám nebo řemeslníkům, kteří nedostanou zaplaceno za své služby a zrovnoprávní jejich postavení oproti velkým věřitelům, kteří přijdou za exekutorem s nějakým větším portfoliem těch dluhů. Pirátský návrh řešení se mi zdá dobrý, protože se zabývá myšlenkou teritoriality, která sama o sobě by mnohé problémy vyřešila. Pirátský návrh je ohromný krok dopředu. My se snažíme o přijetí místní příslušnosti už několik let a vždy to bylo zablokováno vymahačskou nebo věřitelskou lobby. Pokud se podaří Pirátům tuto novelu přijmout, tak to bude největší počin, který vlastně mohli udělat. Novela exekučního řádu, která přijímá teritorialitu, je naprosto klíčovým a zásadním zákonem, bez kterého se tady to prostředí nevyčistí. S Piráty uděláme všechno pro to, aby byl systém vymáhání v České republice spravedlivější a přehlednější. Vy nám držte palce, my budeme držet kurz.